Mistrovské utkání okresního přeboru v Kopané mělo dát odpověď na zimní pořadí v tabulce. Domácí fotbalový klub Kralupy 1901 v Bílém hostil Sokol Horní Počápli. Hosté tabulku uzavírali, domácí byli o dvě místa výš. Po první půli vedli hosté 1-0. Do druhé části utkání nastoupili oba soupeři s odhodláním skóre změnit. Na Počáplech bylo sympatické herní nasazení, které nenápadně dirigoval hrající trenér Dohnal. Kralupům jasně chyběl tvůrce hry. Nelze jim upřít snahu, ale bylo to málo. Domácí dovedli přejít rychle do útoku, ale chybělo efektivní zakončení. Chyběl odvážný a přesný střelec. Po trestném kopu hostů využil chyby obrany i brankáře, zkušený Dohnal s desítkou. Byl ve správný moment na správném místě a dal svému týmu vedení 2-0. Kralupy dřeli, ale na soupeře to nestačilo. Skóre se již do konce utkání nezměnilo. Počápli mají 7 bodů jako před utkáním Veltrusy. Kralupy mají 8 bodů. Uvidíme, jak dopadnou týmy ohrožené sestupem po zimní přípravě, eventuálně přestupech. Každopádně to bude na jaře ještě hodně zajímavé.